Správní území městyse Borotín tvoří 11 osad. Boratkov, Borotín, Hatov, Chomoutova Lhota, Kamenná Lhota, Libenice, Nový Kostelec, Pejšova Lhota, Pikov, Předbojov a Sichrov. Borotín patří mezi nejstarší obce Táborska. Ve 14. století je dokladován jako majetek mocného rodu Vítkovců. Jedna z větví tohoto rodu, paní z Landštejna, vybudovala na nedalekém skalním ostruhu nad potokem Tísmenicí hrad, dnešní zřícenina vodního hradu s názvem Starý zámek. Ten plnil důležitou strážní funkci na staré zemské cestě z jižních Čech do Prahy. Ve stejné době jako hrad, tedy někdy v první třetině 14. století, byl založen i borotínský kostel, zasvěcený původně svaté Máří Magdaléně. Roku 1333 byl Borotín povýšen na městečko. Z konce 14. století pocházejí doklady o tom, že Borotín měl právo útrpné a šibenný vrch západně od Borotina připomíná místo, kde stávala šibenice. Část kostela Narození Panny Marie na Kostelci je z poloviny 12. století a je to nejstarší kostel na Táborsku. Osudy Borotína v době husitských válek byly ovlivněny v blízkosti Tábora. Kolem roku 1446 se Borotín stal majetkem rytířského rodu Melovců z Malovic. Dodnes jich připomíná jejich rodový znak, který se stal městským znakem Borotína. Borotín má svůj prapor. V Borotíně je plně funkční základní škola a mateřská škola. Dále zde najdete zdravotní středisko, poštu s poštovní bankou, nákupní středisko se širokým sortimentem zboží, obchod se smíšeným zbožím, prodejnu textilu a obuvy, second hand, knihkupectví, penzion, několik možností občerstvení a sportovní halu vhodnou pro veškeré míčové hry a tenis. V roce 2006 byl obci navrácen titul městys a na úřad se vrátila matrika. Občané a podniky velmi vyhledávají službu Checkpoint. Obec podniká svým jménem v těchto profesích: drobná nákladní doprava, práce zemními stroji, sečení trávy, zakladání staveb a drobné stavební práce, práce instalatérské a zámešnické, zajišťujeme si sami svoz tuhého domovního a tříděného odpadu, sami jsme si pro tento účel představili svozové vozidlo, svým jménem provozujeme obecní vodovod, kanalizaci a čistírnu odpadních vod. Kromě toho hospodaříme na 260 hektarech obecních lesů a práce v lesích zajišťujeme smluvně i pro případné zájemce, majitele lesů. Obec odpadní dřevní hmotu, kterou bychom bez užitku pálili, štěpkuje a může využít k otopu. Hospodářská činnost obce v sezóně zaměstnává až 20 našich občanů, z toho 8 registrovaných na úřadu práce. Spolupracujeme i se sousedními obcemi, kterým vypomáháme především naší technikou a čištěním odpadních vod na naší čistírně. V Borotíně určitě za vaše povšimnutí stojí kaplička svatého Floriána a socha svatého Jana Nepomuckého z druhé poloviny 18. století, které se nachází na Borodínském rynku s citlivě opravenými jihočeskými chalupami. Dále si můžete prohlédnout požární zbrojnici z 19. století, dřevěnou zvonici a pomník obětem obou světových válek. V Kíkově je nově opravená požární zbrojnice. Na domě číslo popisné 3 je umístěna bysta hudebního skladatele Jana Evangelisty Kipty. Na budově školy pamětní deska borotínským rodákům bratrům Cighartovým, významným národopisným pracovníkům a regionálním historikům. Na nedaleké zřícenině hradu, které se říká Starý zámek, je umístěna pamětní deska připomínající návštěvu básníka Karla Hynka Máchy v roce 1829. Nyní zde pořádáme i svatební obřady. Uzlo kopcovité krajiny Borotínska s množstvím rybníků, potůčků, remízků a lesů umocňují drobné sakrální stavby, kapličky,
sluníčky a kříže rozeseté v krajině a podél cest. Každý návštěvník pozná, že náš kraj je ideálním místem pro rekreaci a výlety v každé roční době. Územím naší obce prochází několik dobře značených pěších turistických tras. Mezinárodní cyklotrasa Greenways Drážďany, Praha, Vídeň a na ní navazuje cykloturistické trasy Greenways Čeptovo Břemeno. V zimě zde naleznou dobré podmínky vyznavači bílé stopy. Strojně, rolbou a sněžným skútrem upravujeme společně s obcemi Jistebnice a Nadějkov cca 65 km těchto tras. Staví se jezdecký areál s výukou jízdy na koních v Pejšově Lhotě. Opravuje se statek Kostelec, kde kromě ovcí a hovězího dobytka je zřízen zemský chov starokladrubských koní. Zvláštností a v době říje je turisty velmi vyhledávaná jelení farma na statku Vesec. Nový majitel začal opravovat statek na Starém zámku. Měl by být ve stylu selského dvora. Všichni si pilně uvědomujeme, že ho to bude stát nemalé úsilí. Podél obecních komunikací jsme vysadili aleje dubů, třešní, švestek, hrušní, jabloní, jeřábů a javorů. Obnovili jsme 11 tzv. Periodických tůní. Tato akce se povedla a tůně jsou skutečně plné žab. V katastru obce jsou odbahněny 2 rybníky, Přibík a Zákostelníček. Na Borodínském náměstí postupně obnovujeme alej staletých lip a kaštanů. Keřovou výsadbou u základní a také mateřské školy se snažíme oddělit provoz škol od komunikací a přispět tak k větší bezpečnosti žáků škol. Žádná obecní budova není vytápěna hnědým uhlím, například základní školu. A sportovní halu vytápíme geotermální energií, mateřská škola odpadním dřevem a tak dále. V posledních 2 desetiletí se snažíme o zvýšení počtu obyvatel obce. Postavili jsme nový obecní vodovod, novou kanalizaci a čistírnu odpadních vod. Podařilo se nám získat a inženýrskými sítěmi vybavit nové stavební parcely. To jsou předpoklady spolu s dalšími službami v obci, aby zde mladí lidé zůstávali a stavěli nové domky. Také obec postavila 10 rodinných řadových domů, které během 20 let prodá novým majitelům. Postavili jsme také 18 malometrážních bytů, které pronajímáme a je o ně velký zájem. Proto připravujeme výstavbu dalších bytů. A jaký je výsledek této snahy? Za posledních 10 let se zvýšil počet obyvatel naší obce o 100, tedy o 20%. A o přijetí do naší mateřské školy letos žádá 55 dětí a školku musíme již podruhé přistavovat. Ale bereme to jako příjemnou věc, hlavně s ohledem na budoucí naplnění základní školy. Komentář namluvili Rahmatullah Muhametov A Karolína Kubešová.